Ahoj všichni, vítejte u 11. epizody podcastu Sféra. A tahle epizoda bude pokračování 10. epizody, protože nakonec byla strašně dlouhá, takže jsem ji nakonec musela rozdělit na 2 části. Takže já doufám, že se vám bude tohle povídání líbit a můžeme jít teda rovnou na to, kde jsme skončili minule. Další destinací teda pak byla Formia, kterou jsme vybrali, myslím si, že docela dost dobře, protože byla na půl cesty vlastně z Neapole do Říma. Hoďku od Neapole, myslím hoďku od Říma, takže to bylo fakt jako super. A právě to byla ta destinace, kde jsme si chtěli trošku odpočinout a lehnout si prostě na pláž na pár dní. Měli jsme tam zase ubytko a měli jsme ubytko se snídaní, což v Itálii většinou bývá tak, že ta snídaně je prostě v nějaký kavárničce poblíž a ty snídaně vypadají tak, že vám dají nějaký kafe, většinou cappuccino, že, nebo prostě nějakou kávu a k tomu nějaký sladký zákusek, nějaký croissant plněný nebo něco podobného. No, ale když už to pak jíte třeba týden v kuse, tak nevím. Vyzkoušíte všechny jako příchutě a pak už to asi stačí, no. Já jsem to zažila takhle s kamarádkou v Benátkách, jsme to měli stejně jako plněný croissanty něčím vždycky, ale taky po 3 dnech už jsme toho měli plný zuby, no. Už jako chceš trošku změnit to jídlo ráno. Je pořád sladký. Pořád sladký, no. Ale toho ani není hodně, že? Oni tady přesně ten jeden croissant a to je všechno. Jako, já jsem třeba neměla hlad, protože bylo fakt velký vedro, takže do těch 12 do 1 se dalo v pohodě jako vydržet, ale přišlo mi to docela jako takový... Není to úplně full English breakfast. To rozhodně ne. A já jsem si to cappuccino vlastně dala na ten první den, protože pak jsme jeli na výlet a nebylo mi úplně dobře. Nějak mi bylo hrozně těžko z toho kafe, protože nejsme zvyklí prostě pít kafe, nepijem kafe. Takže jsem si už další dny dávala vodu a Dema to zastihlo, myslím si, že 3. den. Ještě nebylo moc dobře a říkala, jako no mě nějak není dobře, prostě čeho to je, tak jsme řešili, že by to mohlo být z nějakého jídla. Jsme byli na suši. Byli jsme na suši, takže z něčeho takového. A pak i ten další den tě bylo jako blbě, tak jsme říkali, tak co to je, to je divný, že jo. No a pak jsme jako vlastně vyřešili, že by to mohlo být to kafe, protože prostě na to nejsme ráno zvyklí, no. Já prostě na to mám pomalejší reflexy, no, než mě začne bolet bříško. Po 3 dnech. No a co se týče jídla ve Formě, co jsme tam všechno ještě měli, kromě toho sushi, to bylo docela dobrý. Měli jsme sushi, měli jsme pizzu 2krát, měli jsme burger, měli jsme chobotnici Co to bylo? Co já jsem měl? No ne, co jste měl? Nějaký těstoviny jsi měl, podle mě, ne? Jo, s kalamárama. Jo, těstoviny, ne, to nebyly těstoviny s těma druhýma, ne kalamárama, s těma druhýma. Krevetama. Mhm. No. To byla taková trošku dražší restaurace s menšíma porcema, ale myslím si, že jsme to jako... Já jsem se hlavně ve Španělsku zamilovala chobotnici, takže já jsem byla spokojená. Takže když jí tam přinesli na tom talíčku tu chobotnici, která ještě měla ty přísavky, prostě tak to bylo ono. Prostě. Mňaminka. Jo, jako bylo to dobrý. To bylo super. To bylo, když jsme právě udělali výlet do Gaety, což byla vesnička vedle, nebo celý ten záliv se tam vlastně jmenuje jako Gaeta, ale ta hlavní vesnička, to hlavní městečko je prostě Gaeta, tam je takovej jako krásný hrad, takže jsme tam udělali výlet, až na to, že nás do toho hradu nepustili, protože tam měl nějaký problém s tím, že anglický průvodce byl až ten další den, než jsme tam byli a musela se udělat nějaká skupina o 10 lidech, nebo co, aby se jako vůbec provádělo. Já vím, že to, co jsem tam zaslech, já teď nevím, jak to bylo přesně v angličtině, ale znělo to jako životní velikost skupiny nebo tak něco, tak jsem si říkal, to jako máme asi pozvat celou vesnici, aby to otevřeli nebo tak něco. Takže jsme se prošli jako okolo a bylo to taky hezky, takový ty přesně malebný uličky, co si tak představíš jako v Itálii, no, takový hezký prostě. Oproti té Neapoli jsme se tam jako libovali hodně. To je čisto prostě. Čisto tam bylo, no. Dokonce jsme tam potkali toho dědu, když jsme šli na ten hrad. Jo. Tak on byl nějaký, já nevím, napůl slepej, to tak vypadalo, nebo něco. A my jsme šli fakt nějakou zapadlou uličkou a on najednou jako s čím potřebujeme pomoct a kam jdem a začal nás prostě trochu vyslýchat, ale tak jako no to musíte tady a začal se jako snažit mluvit anglicky, což pro Italy jako velká poklona, že někdo jako v
takovémhle stavu a jemu bylo tak třeba 70, bych typoval. Takže jakože se fakt snažil se nám říct, jak se dostat k nějakému tomu kostelíku a k tomu hradu, takže i někdo tam mluví. To nás zase překvapilo, no. Je to tak, no. Jako... Čekali bychom to od jiných lidí. Protože právě třeba na té snídani jsme měli právě v té malé kavárničce, že jo, jednu servírku, která nám tam vždycky jako dávala tu snídani a ta třeba vůbec neuměla anglicky, jako jo. I když jsme se řekli jako chceme tohle, nebo co se teda můžeme dát, tak ona prostě nerozuměla, že jsou prostě taky ty základní jako věci, co si myslím, že každý by jako... A jí bylo tak 35 no, prostě. Právě, jakože nebyla nějaká starší, no. Takže jsem tam vyhrabala nějaký fráze, jako co jsme někdy našli na Google, prostě jak se objednat. Pochopili jsme tam teda, co znamená to prego, že jo, prostě to říkali všichni. To znamená to úplně všechno. Prosím, další, prostě. Děkuju, přesně úplně jako... Teď nás někdo úplně zajímá, jak mluví italsky, co znamená přesně prego. Ale já myslím, že je takový univerzální jako slovo. Přesně, náš volný překlad je prostě, kdy nevíš, co říct, prego. Přesně tak. No, takže tam jsme si to docela užili. Ten předposlední, nebo to byl ten poslední? Myslím, že ten poslední večer jsme šli na tu pizzu, ne? Jsme se dávali pizzu na pláži. Tak to bylo takový hezký, že jsme tam měli zápas slunce sice jako ne do moře, ale na druhou stranu na hory, ale jako hezký to bylo. Jo, to byl vlastně měsíc, co jsme viděli nad tím. A potkali jsme jednoho člověka, který mluvil dobře anglicky. Ten na pláži. No, to je pravda. Byli jsme na výletě k pomníku Cicera a jak jsme se vraceli, tak jsme chtěli právě udělat jako zastávku na pláži a šli jsme na pláž vlastně, na který jsme ještě nebyli, nějakou zase jsme hledali městskou, protože minulý den z nás vyhodili z nějaký ty jejich soukromí od nějakého hotelu. Takže jsme tam jako hledali a našli jsme tam takový malinký cíp jenom městský pláže a byl tam nějaký chlapík prostě, který se hned s námi jako začal bavit a jako odkud jsme a co tam děláme a jak dlouho tam jsme a tak. Takže mluvil jako anglicky a to byl asi první člověk, se kterým jsme se fakt pokecali, protože ostatní vůbec jako ani v té Neapoli prostě nemluvili, no. A Simča tohle stihla všechno si povědět, než já jsem si sundal boty. Ona byla 10 metrů to a už tam s ním klábosila prostě To třeba. A on právě, jo Česko, no já jsem byl na Lipně prostě a tam windsurfuju nebo tak něco. Jo tamhle ty na ručníku, to jsou taky Češi prostě a začal tam prostě to a my jako ježišmarja, aspoň někdo tady s námi mluvíte. No, takže to bylo dobrý, to bylo super. Večer v neděli všichni jdou na pláž, do těch klubů, ale ne jako, že lidi 18+, jako my jsme šli unavený třeba kolem 10, půl 11 na ubytko, protože prostě Češi musí jít spát a proti nám se hrnuli na tu pláž Italové, ale těm Italům bylo třeba 11-12 let, jako a my jako no, tak už jsme starý, no. Už to mám za pár. Jako je, tak po celém dnu, když tam něco jako, když jsme tam nebyli nějak moc, jako že bychom, tam jsem fakt odpočíval v té formě, že jo. My jsme to udělali vždycky dobře, protože ležet celý den na pláži bylo blbý. Takže my jsme vždycky šli tak jako na nějaký výlet půldenní. A pak jsme se vrátili a skončili jsme na té pláži. Takže my jsme na té pláži třeba z těch 6 dní byly nějaký 4 dny, ale vždycky to byl takový půl den po nějakém výletíku, takže to vždycky bodlo. Takže tvůj plán vyvalit se na týden na pláž prostě jakoby není úplně, si myslím, reálný, nebo mě by to ani nebavilo ležet tam jako celý den, jenom prostě jednou za hodinu si jít do vody, schladit prostě tělo a pak zase jít zpátky, nevím, nějak. Jo, jako takhle to byla ideálka, takhle to bylo v plánu. Poslední zastávkou byl Řím, kdy jsme právě koupili letenky zase jako zpátky z Říma, aby jsme neletěli zpátky z Neapole, protože ty letenky byly stejně drahý, takže nám to vyšlo jako úplně na stejnou cenu. A přijeli jsme do Říma s vláčkem z formy, hezky nám to vyšlo, ubytko bylo taky v pohodě, ten jediný problém byl teda, že tam nebyla klimoška, měli jsme tam 2 větráky s tím, že ten jeden vlastně nějak divně pípal na začátku. No, on byl takový, že někdy, jenom někdy, když se dá do zásuvky, tak se dá zapnout a pak se nějak jako přepnout do nějakého bláznivého módu, protože on byl hrozně chytrý, on jako dokázal se snad nastavit rychlo, se si chce otáčet, to jako v pohodě, ale pak tam bylo ještě jako nějaký sleep timery a takové věci
A prostě když se přepnou do tohohle modu, tak ať zmáčknete cokoliv, klidně vypnout, změnit jako rychlost, cokoliv, tak začaly přepínat se ty jakoby sleep timery a ono to prostě pípalo pořád dokola. A pak už nešel vypnout jinak, než prostě, že to vytáhnete ze zdi jenom. A on pak si pípal i sám, že to jako nemusíte nic na nic mačkat, takže ono jako přes noc, když tak jako chcete usnout a on prostě píp, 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 tak je to úplně... No to bylo hlavně vtipné, já jsem tam nějak večer to chtěla jakoby zapojit nebo zapnout a ty pozor, já to umím prostě a jediný co, tak to vytáhl a jakoby zanal se do zásuvky. A fungovalo jako, to? No nevím, nakonec. Já myslím, že jo, právě. Jako, no, takže to byly vtipný jako příběhy z našeho ubytování. No ale hlavně, co jsme teda do Říma jeli dělat, tak byly samozřejmě památky. Byl jsi předtím už v Římě? Asi jako z té stejné, jo, myslím, že jo, ale zase mi bylo třeba 6-7 let, takže... To je stejná cesta. Přesně tak. No, já jsem ještě, že nebyla vůbec, takže pro mě to bylo úplně nové. A kam jsme teda všude šli? A sakra, další kvíz. Takže byli jsme v Koloseu, ve Fóru Románů, to čteš, veď? V Panteonu, nebo a taky v Panteonu, co není Panteon, neboli monument pro Emanuela II. Koukli jsme na fontánu di Trevi, vyšplhali jsme na Kapitol, zkoukli jsme španělské schody v Itálii. Před španělskou ambasádou. Před španělskou. Tam jsem se konečně cítila jako doma. A nakonec jsme viděli i Vatikán, no. Takže nic asi hlavního jsme neminuli. Já jsem taky myslím, že jsme viděli všechno možný. Co se ti tam nejvíc líbilo? Trošku jsem jako zklamaný z těch španělských schodů. No. Čekal jsem od toho víc. Tak jako co chceš od schodu čekat, že jo? Prostě. To všichni o tom hrozně básně. Jako, hodně se mi líbila ta fontána. To byla fakt pěkná, no. Já jsem si říkala, že to bude prostě nějaká kašna zase. Jako nekoukala jsem na to vůbec předtím na obrázky, vůbec jsem jako to nějak neřešila. A říkala jsem, tak dobrá, jako prostě kašna, tak prostě fontána, no dobrý, ale jako fakt hezký to bylo. A hodně se mi teda líbilo Koloseum, jak to tam je udělaný, že chodíš jako po těch jakoby ochozech a mají to různě, jak jsme si pak jakoby četli, jak to doopravdy fungovalo, tak to bylo hezký, jakoby, jak to bylo vymyšlené všechno a jak to mohlo fungovat v těch dobách, kdy to jako bylo používané. To bylo právě zajímavé i jako ty příběhy k tomu, že prostě tam ty různý bitvy se tam konaly a tak. A hnedka potom, jak jsme přijeli, jsme si pouštěli Gladiátora, aby jsme si to hezky ještě jako spojili do té doby. Takže to já bych řekla, že taky asi to Koloseum bylo taky nejhezčí. A hlavně si to umět představit, že se jako třeba to Koloseum dokázalo zatopit a dělali se tam jako námořní bitvy. No, o tom jsme měli takovou debatu s tvojí mamkou. Moje mamka má vystudovanou historii, jo, takže... Ale v tomhle bych se klidně hádal. Ajťák prostě, viď? Je to tak. Ale vlastně asi úplně to nejhezčí byl ten monument prostě. Že my jsme jeli hned ten první den z toho Fóra do Romána vlastně domů a jeli jsme autobusem a měli jsme takovou obrovskou bílou jako budovu s těma sloupama, že jo, takovou tu hezkou prostě to. Říkám, to je hezký, Adam, no to bude asi ten Panteon. No, protože to má to sloupořadí vepředu, jako má správný Panteon. Přesně, no. Takže jsme si říkali, tak to bude asi Panteon teda celou dobu. Takže jsme tam, když jsme tam pak jeli, ten poslední den vlastně, tak jsme jeli doma prostě Panteon, že jo, a jeli jsme na Panteon. A dorazili jsme. No hlavně ty jsi to dala mě na starost, že si něco řešila na mobilu. A prej, tak nás doveď k tomu Panteonu. Kouknu na mapy a tam dokonce i ten obrázek toho Panteonu, jakože ta kresbička, jakože je to historická památka, já jasný, jedem tam. Tak jsme šli, jsem třeba pořád něco řešila, nedávala vůbec pozor a tak jako jdem a já říkám, tada, jsme před Panteonem a síma, ale to není to, co jsme viděli. To není to, co chci vidět. Jo, no. No, jako došli jsme k právnímu Panteonu, ale samozřejmě obrovská, jako dlouhá fronta, nevím až kam. Tak jsme říkali, že to asi nepotřebujeme úplně projít, hlavně tam bylo vidět jakoby zvenku, že jo, dovnitř. Protože Panteon moc nemá dveře. Protože přesně, takže jako jsme se tam jako nakoukli a dobrý, no a pak jsem teda rozhodla, že chci jít k tomu správnému Panteonu. K tomu hezčímu, co jsme viděli ten den předem.
Takže jsme došli právě ke Kapitolu, ono to bylo hnedka vedle, že jo, takže jsme tam pak došli k té obrovské velké budově, což teda je ten monument pro Emanuela II. Hnedka vedle Fora Romana. A dokonce se tam dalo vyjít vlastně ty schody obrovský k těm sloupům, dalo se to tak jako hezky projít celý okolo a my jsme se zaplatili i vlastně výtahem vyjet úplně na tu nejvyšší střechu a měl jsem tam krásný výhled na celé to město, no. Takže to si myslím, že stálo za to, to bylo fakt hezký. Určitě, jako doporučujem tam jet ještě jako studenti, protože tam pojedete jako plnoletí jako nestudenti, tak ten výtah pro studenta stojí asi 3 Ečka, ale jako na to, že to je jenom výtah, tak pro dospělýho to stojí asi nějakých 17-18 Eček. Ale to bylo u všeho, prostě pro ty studenty. My jsme už všude tak jako platili kolem 3-5 euro za ty vstupy, ale pro dospělýho prostě kolem těch 20, jako i do toho Kolosea, i do těch Pompejí, všechno prostě bylo jako mazec rozdíl prostě mezi těma cenami. Ale někdy to nejde koupit přes aplikaci. Třeba vím, že do těch Pompejí to nešlo, že můžete koupit normálně online tu dospělou, ale abyste se prokázali, tak nejde koupit tu studentskou a že se musíte fakt jakoby počkat na tu frontu. Přesně. A někdy teda jejich aplikace, jestli se můžu vrátit k dopravě, tak teda někdy, ono je skvělý, když vám jede za 5 minut vlak a vy koupíte a máte prostě, že tam máte tu jízdenku a tak a kolik chcete koupit, 2, super, koupíte a tak, no a takhle jako dobrý, já to mám na mobilu, tak tam byly ty QR kódy, tak načtu, pustím simču, no a mě už to nechtělo pustit a já říkám, proč to sakra nechce pustit? A Simča už, hele, už je tady ten vlak a já, no tak to je fakt super, no ale já pořád nemůžu projít. Takže jsem tam, jo, jinak vedle mě byla kasa, ale tak jsem si říkal, no, s mojí angličtinou a jejich italštinou asi to nedáme dohromady, tak zkusíme jako prostě nějak přes tu aplikaci to zjistit. A tak jsem začal koukat i do bankovnictví a zjistil jsem, že i když tam dáte kolik chcete jako těch jízdenek, tak stejně koupíte jednu. Takže prostě stejně jsem to musel znova naklikat, znova zaplatit, abych měl tu druhou jízdenku. Vlak jsme stihli a všechno jako skončilo, ale myslím, že vám tímto ušetřím hodně nervů. No, tak já si myslím, že hlavně spousta lidí to prostě kupuje na té kase, že jo, že jako... Ale tak když máš oficiální aplikaci a sorry, jenom jako, že počet lidí jízdenek by mohli jako opravit přece. No. Mají co zlepšovat, ale vždycky je co zlepšovat. A další věc, na kterou jsme se velice těšili v Římu, byl Vatikán. A tak nás trošičku všichni jako odrazovali od těch front, že ať se jako připravíme, že tam třeba 3 hodiny budeme čekat na ty vstupy do těch jednotlivých prostě monumentů a památek. Tak ta první fronta byla úplně v pohodě, tam jsme vlastně vstupovali do té baziliky svatého Petra a tam jsme podle mě třeba půl hoďky, 3/4 hoďky čekali max. Jakože to nebylo nějak hrozný. No tak ono, když máš na kase, nikdo tě nekontroluje, jenom jako projedeš těma rengenem ty věci, které vlastně stejně nikdo neřeší. Tam bylo opravdu, jsme chodili těma jako bránama rengenovejma a stejně nikdo nebyl u těch jako monitorů a tak, takže to bylo jako spíš, mně to připadalo spíš jako nějaký filozofický blok, jako že aby tam nikdo nic neskoušel, než... No jasně, no. Takže to bylo v pohodě a pak jsme teda se rozhodli, že chceme vidět i ty vatikánský muzea. Chtěli jsme vidět Sixtínskou kapli. Právě, přesně. A Sixtínská kaple přesně šla vidět jenom přes ty vatikánský muzea, což my jsme jako úplně reálně vlastně nepotřebovali vidět všechno, ale chtěli jsme vidět tu Sixtínskou kapli, takže jsme museli projít všechny ty muzea. No a tam byl přesně ten problém, na který jsme narazili, protože tam byla přesně ta dlouhá, jsem teda čekala 2 hodiny, 2hodinová fronta, když jste neměli právě ten lístek úplně dopředu. Což my jsme na to koukali ještě týden předtím, než jsme odlítali, podle mě. Je to možný. No nějak dřív jsme na to koukali určitě a bylo to vyprodaný prostě. Pak jsme na to koukali znova ještě asi 3 dny předtím a zase to nešlo koupit. Takže prostě asi do té Sixtínské kaple to chce kupovat jako hodně s předstihem. Jenže nás prostě přesně byl ten problém, že jsme nevěděli, kdy přesně tam chceme jít, na jakou hodinu a jak to tam funguje, že jo. No a taky oni mají skvělá aplikace ve stylu, že vy si můžete koupit online a jakoby přeskočit tu frontu
ale pro ně to není jakoby benefit, že nepotřebují lidi, kteří si můžou koupit už ty lístky online, ale pro ně je to vlastně přítěž, takže vy zaplatíte, myslím, že dalších 5 € za to, že si to koupíte online. Takže my reálně jsme to zase měli za nějaký 3-4 €, že tam můžeme vejít a k tomu bychom připlatili dalších 5 €, což je vlastně víc jak 100% jako přeplatek za to, že si to koupíme online. A ještě jsme nevěděli, jak to tam funguje a myslím, že to ještě bylo vyprodané. No. Ale tak jako trochu je to na hlavu, jakože zaplatíte navíc za to, že už si to zařídíte dopředu. Tak to bylo jako jako nedává to smysl. Podle mě to chce prostě nějak jako vylepšit. Reformu Itálie. Logicky, že jo, když jako nebudeš mít tolik lidí, co si to chce koupit, tak nemusíš mít tolik lidí na kase a prostě ušetříš jako v tomhle, no nevím, jako je to prostě. No ale nicméně teda dostali jsme se tam po 2 hodinách čekání, vedle nás byli Brazilci z jedné strany, z druhé strany Španělé, takže já jsem se tam hezky odposlouchávala jejich hovory. A tak jako nic zajímavého jsem se nedozvěděla, chodili tam vlastně ti překupníci těch lístků, že jo, nabízeli tam to skip the line prostě za nějakých 50 éček, jako. No a pak tam přišel, to byl Ital. Myslím, že to byl Ital. Přišel prostě Ital k těm Brazilcům a chtěl se tam jako vetřít do té fronty, my jsme tam hodinu čekali, že jo. A prostě ti Brazilci jako co zkouší, samozřejmě s Němcem, že Němci byli hnedka za nima, tak se tam jako dali dohromady a jako vyhodili ho, protože prostě on tam jako říkal něco ve smyslu, že na to má právo. A že už byl nějak vepředu a že teď se jenom vrací nebo tak něco. Ale samozřejmě jako neměl to vůbec jak dokázat, podle mě nikdo tam jako nebyl vepředu, takže ho prostě vyhodili hnedka jako dozadu. No. Taková rázná německá matka řekla, tak já si jdu stěžovat a prostě vyšla z té fronty a šla někam dopředu a najednou zmizel, překvapivě. No, takže se tam ten Brazil dal dohromady s tím Němcem a začali se tam nějak povídat a vlastně jsme začali, protože oni se opovídali, že anglicky, takže jsme začali odposlouchávat, no a byl to docela zajímavý jako rozhovor, no. Že vlastně ty Brazilci žijou v Americe, USA, v Utahu, nebo něco v Texasu, nevím někde. Nějak jsem povídal, jak bylo to zajímavé. A pak chtěli ještě právě navštívit jako Německo, takže ten Němec jim tam jako říkal, co v Berlíně a tak, no, takže zajímavé rozhovory při čekání do Sixtínské kaple. Jak se ti líbily ty muzea, když jsme tam procházeli? Tak jako samozřejmě je to hezký, protože jako všechno vykládaný zlatem, je to vidět jakoby i to celé náměstí, podle mě v nějakým mramoru, nebo něčem jako prostě ty sochy, všechny, tam fakt jako Vatikán, nevidíte žádný zeleň, nic, tam je jako všechno vykládaný, samý kašny, nějaký sochy a tak. Máme vidět, že to bohatství jako té církve je a tak to vypadalo i zevnitř, prostě ty interiéry, jako kdybyste vzali, já nevím, nejznámější kostely a dali to na jedno místo, tak to opravdu vypadá. Všechno vykládaný zlatem, fresky, malby, prostě všechno tam jako na jednom místě. A oni z toho hodně i cenějí, protože si vzpomínáš v té Sixtínské kapli, jak jsme tam vlastně vešli, tak tam byla jako fakt vtipná scéna, protože tam byly asi 4 sekuritáci prostě. Jeden tam všechny posílal dál, ať prostě pokračují v cestě a nezastavujou se. Druhý tam všechny kontroloval, aby přesně se nezastavovali jakoby u konce, aby buď šli doprostřed a tam byly vlastně ty skupiny a průvodci, anebo se sedli takhle jako podél toho a koukali teda a rozjímali. Ale nesměli se tam jako lidi prostě zastavovat uprostřed, aby jako nebránili té cestě, že jo, aby ty lidi mohli procházet, protože samozřejmě ta Sixtínská kaple není tak velká, aby se tam mohli jako vejít masy jako turistů, no. A hlavně v celých těch jakoby vatikánských muzeí se může fotografovat. A v té Sixtínské kapli je to zapovězeno, prostě nesmíte. No aspoň mají tam ty bodyguardi co dělat, no. No, tak vždycky, když někdo něco vyfotil, tak on prostě začal do mikrofonu, nefoťte prostě, ticho, nefoťte. No photo, please. Silence, no photo. Jo, to pak tam bylo, že vzal ten mikrofon a prostě silence a tak všichni utichli a my jako wow, teď něco přijde a on prostě žádné videonahrávky, žádné fotografie. Děkuji. Prostě a my, aha, tak to bylo ono, na co jsme čekali. Ještě nějaké zajímavé
příhody z naší cesty. Nemají pochopitelný cedule na orientaci v těch vatikánských muzeích. Takže tam vypadá jako, že cesta a všechno jako končí v té Sixtínské kapli. A my tam jako dobrý, tak před sebou máme, já nevím, nějakých 5 prostě místností a dostaneme se k té Sixtínské kapli. Projdeme chodbou, která prostě nemá kam uhnout, nemá kde se co přidat a zbývá 7 místností do Sixtínské kaple a my jako, kde jsme to nabrali, prostě jsme vůbec nechápali, jak to jako funguje. Takže, no asi další bodík na zlepšení vatikánských muzeí. Ale tak to je takový, že když jsi turista, tak ti to je vlastně jedno, když to chceš projít, jako tak. A tak vůbec, já nevím, jako třeba nějaká mapka nebo cokoliv, jak to, v čem jsme najednou, hele, a tamhle nějaká výstava nějakých soch, ale vlastně vůbec jsme nevěděli, kam to vede, jestli se náhodou jako neochudíme, že projdeme nějakou část, kde už se nemůžeme vrátit, protože jakoby většina těch chodeb byla jako jednosměrná. Mi to připadalo takový jako, brožurka v takovém jakoby měřítku by stála, já nevím, 10 centů, ani ne. A bylo by to jakoby pro všechny, že uvidějí, jak jdeš a co můžeš vidět. A tak ona se tam dala stáhnout nějaká ta jejich aplikace, že jo? Ale to bych teda jako... Přesně. Jako stahovali jsme reálně po celé té cestě, jsme stahovali třeba 4 aplikace, jako na dopravu jenom. To je pravda. Všichni mají svoji prostě aplikaci. Byl ten kostel, Tren Italia. No v Neapoli měli nějaký 2 aplikace, že jo? Pak jsme přesně ty vlaky mezi těma městama. Pak v Římě jsme ještě něco, myslím, jako stahovali, nebo prostě bylo toho hrozně moc, takže... A i dokonce Google mapy někde jako kecají v tom, jak jezdí doprava. Tam to jako... No, tak to je takový známý, že v některých zemích to jako nefunguje, no. I ve Španělsku je to takový jo. jako... Zrovna ve Španělsku jsem tomu věděl. A poslední bod na programu je teda náš odlet, kde zase to bylo takový zajímavý, protože jsme si nebyli jistý, jelikož jsme odlítali z toho Fiumicina, z toho menšího vlastně letiště. Neboli klasicky, když jsme už byli v Římě a říkáme si, hele, zítra letíme, tak jsme se ukoukli, odkud letíme, no. Tak tam je asi 5 letišť. No samozřejmě jsme letěli z toho nejdál, no tak. Tak z toho nejlevnějšího, že jo, logicky prostě. Ale jsme tam začali řešit, jak se tam dostaneme na to letiště, že? Protože nebylo úplně u toho, nebo v tom Římě, ale naštěstí normálně jezdí jako autobusy, takže jsme tam běhali prostě po tom nástupišti a hledali nejlevnější autobus, protože některý byl za 8 €, některý za 6, některý za 7, takže jsme tam tak jako se rozhodovali, který vezmeme. Hlavně my jsme si nechali u nádraží v jednom obchůdku batohy, aby jsme s ním nechodili celý den. A našli jsme si autobus, kterým bychom chtěli jet do toho jakoby letiště. A takhle jako říkáme, dobře, jede to, já nevím, tam bylo třeba 16:00. A tak si to necháváme u toho týpka a tak mu platíme a tak a on, jo, a nepotřebujete náhodou i lístky prostě na letiště? A my jako, asi to koupíme až v autobuse. Jo, jen tady jsou odlety. A tak jsme koukli na to a tam nebyl vůbec... Odjezdy, ne odlety. Odjezdy. A vůbec tam nebyl ten náš čas, tak vlastně to úplně jako bylo zase divný, ale ono tam bylo asi 4 společnosti, plus ještě tam je rychlovlák, plus je tam ještě nějaký osobák, který ale je s přestupem, no jakoby nikdo neví, jaký čas je spojený s jakým dopravním prostředkem, jaký společnosti. No, takže jsme ve finále dorazili na to letiště o 3 hodiny dřív, než nám letělo to letadlo, což na jednu stranu bylo dobře, protože jsme tam měli hodně času, na druhou stranu jsme ještě jako mohli jako tolik nespěchat a být ještě v tom Římě, ale ono to bylo jedno, že jo, kde jako čekáme. Takže důležité bylo, že jsme se tam dostali a že to dobře dopadlo. Tak moc děkujeme za poslech, kdo nás poslouchal na Spotify a kdo poslouchal prostě podcast, anebo i za sledování na YouTube jako videa. Budeme se těšit, minimálně já se budu těšit u další epizody a mějte se moc hezky.